Já vás vítám u dalšího videa, dneska si ukážeme, jak si změnit své heslo. Klikněte na volby, klikněte na heslo a teď napíšete staré heslo, teď napíšete nové heslo a nové heslo znovu. Takže a tak si změníte heslo a vlastně máte lepší ochranu proti někomu, kdo vaše heslo ví a hraje si s vaším účtem. Příklad mého kámoše Poklopa. No, takže doufám, že se vám video líbilo, dejte like, koment, subscribe, čau.